Tak jsme zase na Dětském ostrově, na levém břehu Vltavy, kde si povídáme s pravicovým uskupením Trikolora Svobodní soukromníci. A dneska je naším hostem Libor Vondráček. Dobrý den. Dobrý den. Libor je předseda Svobodných a jednička na kandidáce v Jihomoravském kraji. Říkám, v Jihočeském, omlouvám se. Asi na úvod bych se zeptal věc, o které jsme se bavili před chvilkou. Jak to vlastně je? Jste koalice nebo jste jedna strana? Jak to je? Dobrá, tak jste narazil Brusel a Evropskou unii. Ve vašem programu se to, řekněme, hemží jako narrativy, jako neobolševici a eurobolševici a tak podobně, tak já se v tom moc jako neorientuju, mně to přijde jako, že to jsou prostě nálepky, že je tady prostě cílem, a neděláte to jenom vy, cílem prostě to nějakým způsobem dehonestovat, přirovnat to k něčemu, co tu bylo, totalitnímu, nesvobodnému, přitom jako Evropská unie má nějaký pravidla, ty dodržuje, nějakým způsobem funguje. Nemusí se nám to líbit, mně se nelíbí, jak funguje třeba let, který SVJčko umí babičky například. A nějakým způsobem se snažím to zlepšit, ale prostě v tom prostoru funguju. Tak proč ty hesla, proč nějakým způsobem, proč to nepojmenovávat teda jako přes nějaká mediální zkratka, aby tomu jako lidi rozuměli, že to je zlo? Já si myslím, že to neříkáte úplně přesně, tyhle ty pojmy a tyhle ty nálepky se v programu určitě neobjevují. Určitě se objevují v prohlášení řady lidí, kteří o tom mluví a nějak hodnotí Evropskou unii. Líbilo se mi, jak jste začal mluvit o SVJčku. To je totiž podle mě velice, velice dobrý příklad. Představte si, že by vám SVJ začalo kromě toho, že se stará o ty společné prostory a nějakým způsobem vymezuje režim ve sklepech nebo v kolárně, takže by vám najednou vedení SVJčka začalo říkat, dejme tomu, co si smíte kupovat v obchodech do svých bytů. A jak by to udělalo podle toho řádu? No, představme si, že by to začalo dělat. Fakt no, je ten, že začat by to nemohlo, pokud by to ten řád neumožnil. A pokud by to neumožnil, tak oni by museli sehnat podporu většiny lidí, kteří to chtějí. Představte si, že by třeba většina těch bytů s tím souhlasila a dala tomu SVJčku do rukou vlastně tuhle tu možnost o tom určovat. A z těch 30 bytů by třeba 6 bytů bylo proti tomu, aby to SVJ mohlo fungovat, ale v podstatě demokraticky nějakým způsobem by se to tam dalo do té smlouvy, moc by se o tom nemluvilo a pak by se najednou zjistilo, že SVJ se snaží tohle z toho určovat. Velice podobné je to teďka v Bruselu, kdy vlastně Brusel v tuhle chvíli řídí věci, které, když jsme vstupovali, tak jsme vůbec neočekávali, že bude řídit. My jsme v rámci ústavy, v rámci změny euronovely v roce 2001 vpravili do naší ústavy článek 10a, kde se dává možnost nadnárodním organizacím, aby část té moci veřejné spravovali za ten český parlament. To znamená, počítalo se s tím, že nějaké pravomoci ten parlament předá nějaké jiné nadnárodní organizaci. Tohle to se stalo. My jsme vstoupili, podepsali jsme nějakou smlouvu, tam jsme postupně začali zvětšovat ty pravomoci Evropské unie a zmenšovat pravomoci našeho státu. A najednou zjišťujeme, že nám to vadí, protože vidíme ty praktické kroky, vidíme, kam až to jde. A až v tuhle tu chvíli si uvědomujeme, k čemu jsme se vlastně zavázali a že to vlastně není asi dobře, protože se vytváří zlá krev mezi těmi státy, které by mezi sebou chtěly přirozeně spolupracovat, my chceme spolupracovat. Zlá krev na základě Evropské unie? Určitě, protože ty státy navzájem se přehlasovávají v jednotlivých otázkách, ve kterých nemají stejný názor. A kdyby vlastně ty státy řekly, no podívejte se, my si to budeme dělat tak, jak nám se líbí, a vy si to dělejte tak, jak vám se líbí, a nebudeme se navzájem přehlasovávat, protože není nutný, aby když Němci nechtějí prodávat na svém území spalovací motory, aby to zakazovali i Čechům, Maďarům, Polákům, Slovincům. No, u těch spalovacích motorů zrovna to není tak jednoduchý, protože ty spalovací motory ovlivňují životní prostředí celým svým procesem i svým provozem a to zasahuje všechny ty země okolo.
pokud se bavíme o tom, jaký má mít, já nevím, Špalek, Řezník, tak tam si myslím, že máte naprostou pravdu, ať si to každá země rozhodne sama a co je komu do toho. Na druhou stranu to zase taky ovlivňuje, protože na základě toho se pak to zboží vyváží do jiných zemí a pokud to chcete vyvážet to zboží a na základě nějakých informací, nějakých poznatků se dojde k tomu, že nějaký Špalek je životu méně vhodný, řekněme, tak tomu taky rozumím, ne? Tak je to... Já si myslím, že ten vliv spalovacího motoru, veškerých spalovacích motorů ve všech osobních automobilech, a to si nemyslím, to jsou výpočty, na množství CO2 v atmosféře je 1,666 veškerého množství CO2. Kdyby zítra nevyjel žádný automobil, osobní automobil v Evropské unii na silnici, tak se sníží množství produkovaného CO2 za ten den o 1,666. Je to velice, velice malý zlomeček na celkové množství CO2, ale za to je to výrazný zásah do toho, jakým způsobem se potom bude žít. Kdyby všechny ty auta nevyjeli, tak by se řadě lidem by se změnil jejich životní standard. To taky zvlášť nikdo třeba netvrdí. Že? Ne, já jenom říkám, že když se bavíme o tom, že to má nějaký vliv, tak ten vliv je takhle malý, zatímco na ceny energií, vliv na ceny potravin a další. To není pravda, přestože máme katalyzátory, tak to znečištění toho vzduchu existuje, je tady zatížení hlukem, je tady zatížení množstvím těch aut, města by byly mnohem zdravější, kdyby fungovala víc sdílená auta například a elektromobily a tak dále. Takže nějaký vliv tam je, já nechci tvrdit, nějaký, že to z těch 1,6 bude mnoho. Je to nějaká část toho segmentu a nejde přece u těch spalovacích motorů pouze o ten jejich provoz, ale jde i o dobývání ropy, o její transport, tankery a tak dále a tak dále. Je to celý řetěz a ten už teda je rozhodně výraznější. Bych si tipnul. Tohle, o čem my jsme se bavili a o tom velice mluví právě ta bruselská politika, tak se týká CO2. Protože v rámci Green Dealu, zeleného údělu, se mluví o bezuhlíkaté společnosti nebo bezemisní, v podstatě, kdy ty emise, a teď se bavíme přímo o CO2. Nemluví se tam třeba moc o metanu, což je taky skleníkový plyn, ten zase produkují nějací živočichové, na kterých se dopravovali lidé dříve. A je to zkrátka poměrně složitá záležitost, co všechno ovlivňuje to klima. A v tuhletu chvíli vnímám, že to je zejména lobby a že to je zejména biznis pro to, aby se dařilo elektromobilům, které známe z historie, někdy v roce, já jsem byl teď v pivovaru, v Protivíně na exkurzi a tam říkali, že si snad v roce 1903 pořídili elektromobil. Takže elektromobilita není zas tak něco úplně nového, určitě tady s tím přicházeli dřív. Ale evidentně to byla technologie, která se příliš neprosazovala, nebyla konkurenceschopná a v tuhle tu chvíli někdo ji tlačí a centrálně řídí ten trh a říká, budete si kupovat tohle a tohle to si kupovat nebudete. No to neříká, že jo. Od roku 2035 budete si kupovat tohle dobře, a tohle dobře, to si tak kupovat. Je to nějaký proces? Já Green Deal neznám podrobně, nějak ho extrémně nehájím. Mě jde o tu myšlenku, o ten princip, že v Evropské unii se rozhodují nějaké věci, které mají prostě, které platí pro celou Evropu, pro všechny státy. Vám se to nelíbí z principu? Nebo jsou nějaké otázky, principu, v kterých si to umíte představit? Ne, z principu se mi to nelíbí. Mně se líbí z principu volný trh, obchod, pohyb, zboží, služeb, kapitálu, protože už vlastně v tom 19. století, kdy začínali ty první klasičtí liberálové, ty ekonomové, psát o té teorii ekonomické a začali postupně bořit ty cla a ty hraniční překážky pro obchod, tak se tomu kontinentu začalo velice dařit. Bylo stále míň a míň nějakých válečných konfliktů a bylo zkrátka cítit, že tam, kde mezi sebou státy obchodují, tam neválčí. To si myslím, že je skvělá myšlenka a ověřená. Proto se vlastně spoustě lidem Evropská unie líbila, protože cítili, že Evropská unie přináší právě tohle. Vedle Evropské unie je třeba Evropské sdružení volného obchodu, tam je Norsko, Švýcarsko, Lichtenštejnsko, Island. Tyhle ty čtyři státy nejsou součástí unie, ale zároveň mají volný trh s těmi státy v rámci unie. To znamená, obchodují, neválčí. Ale bylo jich víc? Bylo jich. A přešli do Evropské unie z nějakého důvodu? Těm to asi nepřišlo tak úplně špatný? Zároveň o této unii většina lidí vůbec nikdy neslyšela, musím říct. To je škoda.
To je možná škoda, ale pravděpodobně je to proto, protože její nějaké jako její síla, její jako možnosti, jakým způsobem pozitivně, ale možná i negativně zasáhnout životy lidí, je mizivá oproti Evropské unii. No, já se obávám, že tady prostě chybí diskuze, aby si lidi mohli vůbec uvědomit, že tady takováhle alternativa existuje. Nám určitě nejde o to izolovat Českou republiku. Nám jde zkrátka o to, aby se zákony, které platí v České republice, rozhodovaly v České republice, protože jsme přesvědčeni, že decentralizace moci, to znamená rozhodování na co nejnižší úrovni, co nejblíže k těm konkrétním problémům, je zpravidla lepší, protože vždycky lidé lépe rozhodují o tom, o čem něco víc ví, než o tom, co je jim vzdálené. A to se třeba týká i přesunu moci státu směrem k obcím, tak, aby si obce určovaly nějaké věci, které by si určovat mohly. Dřív to tak fungovalo, třeba dotace, sociální dávky, tohle to všechno bylo komunitní, bylo z toho místa. A ono do dneška někdy je, to je známá věc, že na malých obcích ty věci fungují prostě jinak. Často líp, někdy i hůř samozřejmě, ale ten vztah mezi tou politikou, řekněme, občanskou společností a tím řízením vlastně je mnohem, mnohem užší. Takže souhlasím, že decentralizace by prospěla jak státům, tak pravděpodobně Evropské unii. Já zastáncem toho, jakým způsobem funguje Evropská unie, nejsem. Na druhou stranu nevidím jako český europoslance, který by nějakým způsobem, až na výjimky, se snažili do toho nějakým způsobem promlouvat. Vy jo? No, právě že taky nebo, moc ne. My jsme nebo měli... nebo aby to dělali nějakým způsobem kvalitně, hledali partnery. My máme nějakou velikost? Jsme tady na nějakém kontinentu a musíme se domluvit, pokud chceme nějaké věci dosáhnout společně. Já si myslím, že nějaké věci má smysl dělat společně. Ono se říká rozděl a panuj. A v mnohem jsou ty jednotliví poslanci, ať už z jednotlivých států nebo z jednotlivých frakcí, zkrátka rozdělení. A je velice složitý, aby se zhlukli do tak velkého množství těch poslanců, aby nějak změnili kormidlo, kterým pluje, nebo změnili směr, kterým pluje ta Evropská unie jako obrovský moloch s 20 tisícema úředníkama, který vykazují nějakou činnost, neustále produkují velice, velice podobná, čím dál podrobnější nějaká nařízení, směrnice. Myslím si, že tohle to rozhodně není cesta, kterou bychom se měli udávat. Všechny vyspělé civilizace v historii ztroskotaly na tom, že se začala zvětšovat byrokracie. Zahltili se papírem. Tak. A myslím si, že ten Evropský parlament spolu právě s tímto molochem tomu nepomáhá. Kdyby bylo daleko méně předpisů, na kterých bychom se skutečně shodli a byli by jednoznačný a my jsme si jich mohli vážit, každý je znal. Tak to chceme všichni. Menší byrokracie, to je jasný. A vy teda nevidíte v Evropské unii nějaké jako možnosti, jak to reformovat moc? My jsme tam měli europoslance, 5 let, 3,5 roku tam byl Petr Mach, potom tam byl pan Payne a ty se o něco snažili. Petr Mach na začátku usiloval o to... Já spíš to nemyslím tak, o co jste usilovali vy, ale že jste znáte teda prostředí Evropského parlamentu a jste pesimistický v tom, že to prostředí umožňuje nějakou, řekněme, evoluci. No už když tam vstoupíte a začnete se rozhlížet, čím je vyzdobený třeba tam ta aula, tam to přeskočme. Tam jsou sochy prostě jako... komunistů z Portugalska, z Itálie. Už to je jako zvláštní, jo? Tak pro mě, když jste mluvil o tom prostředí, zkrátka to prostředí, že by se nějak začalo měnit, moc si to nedovedu představit. A ta praxe je taková, že Petr Mach usiloval jedině o to, aby státy nemusely povinně přijímat euro. My víme, že státy, když vstoupily do Unie, tak na sebe vzali závazek, že přijmou euro. Rozumím. Já vám do toho skočím. Švédsko omlouvám třeba se. Nepřijalo, omlouvám se, v roce 1993 Švédsko vstoupilo, taky nepřijalo, ale my nechceme být pod tlakem toho, že musíme. A to se nepodařilo vyjednat. Přitom je to taková drobnost. Prostě proč bychom si museli vnucovat tu společnou měnu? Třeba proto, že si to prostě rozhodneme, no, všichni dohromady. A já bych se zeptal najednou, jestli jste narazil na ty komunisty, kteří vám asi nejsou blízký, tak mě zarazil, vím, že to teda, že není z vaší strany, paní Zahradníková, tak mě zarazilo její prohlášení k současnému výročí vlastně okupace, obsazení tanky, kdy napsala: tihle lidé si nevšimli, anebo prostě z ideové zastepenosti nechtějí vidět, že Rusko, ať je jaké je,
prostě není Sovětský svaz, že Putin, ať je, jaký je, určitě není Brežněv, a na druhou stranu, že ani Západ už dávno není tím idylickým Západem, ke kterému jsme kdysi vzhlíželi s nadějemi, stejně jako Spojené státy americké už prostě nejsou tou starou Amerikou, nebo ty nejnebezpečnější ultralevičácké ideologie, které nás aktuálně ohrožují, se dnes rodí právě tam a ne v Rusku. No. Co s tím souzníte? Já se obávám, že mnohým má velkou pravdu, protože v roce 68 byl svět úplně jiný. Tím nepřítelem, který nás tady okupoval, byl Sovětský svaz. Byli to ke kterému se Putin hlásí a nejradši by ho znova obnovil. Já Putina nesleduju tak moc, abych viděl, jestli se chce hlásit k Sovětskému svazu. Já ho sleduju. Mnohem víc než Evropskou unii. Jo, tak no. Nevím, mně se Putin moc nedotýká, moc neovlivňuje můj život, necítím, že bych nějakým způsobem měl potřebu sledovat. No dobře, ale když vidím... Rozhodně nejsem proruský, myslím si, že velice hezký vztah k Rusku má Karel Havlíček Borovský, který ve svém nízkém věku do Ruska šel, pro mě mu fandil a pak, když zjistil, co to je za zemi, tak byl velice, velice opatrný a říkal, že Rusové rádi vše, co je ruské, pojmenovávají za slovanské, aby pak vše slovanské mohli pojmenovat za ruské. Takže já jsem k tomu velice opatrný. Myslím si, že je moc hezký přečíst si to, co tam prožil ten Karel Havlíček Borovský a udělat si na to nějaký svůj názor. Ale to, co tady píše fakticky, nebo tam třeba která věta je špatně z těch. Jako fakticky. Já neříkám, že je správně dělat tyhle ty věty v den výročí okupace 21. srpna, jo? Ale fakticky, co konkrétně tam není pravda? Z těch vět? No, z těch vět možná je pravda všechno. Sovětský svaz není Rusko? Není, no, ale... Putin není Brežněv? To není. USA to není takové, ale, jako ale, te, ale to vyznění přece tohohle toho prohlášení je o tom, že dost možná Rusko není takový problém. Na západě je to nebezpečí, tam se líhnou ty problémy, ty nebezpeční ideologie. Tak já o tom mluvím právě, protože jste mluvil o těch sochách, o tom komunismu a těžko, jestli se dá Putinovo Rusko nazývat komunismem, ale jde o to, že Putin by rád Sovětský svaz znovu obnovil. To je v jeho prohlášeních, to je prostě ve vládních materiálech, to je v jeho strategii. To je fakt. A paní Zahradníková píše, že Rusko není Sovětský svaz, že už jako to špatný tu není, tak jenom... Kdyby tady seděla jo, Zuzana Majerová, já bych se jí na to zeptal, samozřejmě. Tak by vám řekla, z jakého důvodu tyhle ty věty takhle poskládala za sebou a co si představuje, že by si čtenář měl odnést. Aha. Já teď jako posluchač, ne čtenář, protože jsem to od vás slyšel, tak si odnáším jedině to, že mějme oči otevřené, nežijeme v nějakých zažitých kolejích, buďme si vědomí všech rizik, ať přichází z východu nebo ze západu, protože cítím, že ty rizika skutečně přichází z východu i ze západu. Já to takhle cítím, okay. Vy to vidíte jinak. Já to cítím možná jinak, to čtete já to cítím. V kontextu nějakého delšího článku, který jste nepřečetl, nedokážu to říct. A je to špatně, jestliže to vnímáte tak, že... Jak bych to řekl, oslavuje Rusko snad. Ne, že ho oslavuje, že marginalizuje ty problémy, které současný Rusko přináší a představuje, ne pro mě jako občana teď v tuto chvíli, to máte pravdu, mě mnohem víc ovlivňuje nařízení z Evropské unie, přímo, konkrétně, dejme tomu. I když vlastně s tím nesouhlasím, vlastně to beru zpět, protože jednoznačně prokázaný, jakým způsobem operuje a operuje Rusko na našem území a operovalo. Vrbětice jsou toho krásným důkazem, takže mě mnohem víc ovlivňuje to Rusko, proto ho mnohem víc a bedlivě sleduju než Evropskou unii. A paní Majerová říká, jako Rusko už není Sovětský svaz, to zní jako, je to lepší. Ale možná ona chce říct jenom, je to jiný, ale na mě to dělá dojem. Asi to je lepší než Sovětský svaz, ne? Nebo si nemyslíte, že je Rusko lepší než Sovětský svaz? Já to neumím rozlišit, popravdě. Jo, tak já nevím, jako ona říká, že Rusko není Sovětský svaz, neříká, jestli je to horší nebo lepší, ale já si myslím, pro Českou že republiku, je lepší, pro Českou republiku určitě. Určitě je to pro nás lepší než Sovětský svaz v roce 68. To jo, no. Ne, tak takhle. Ale často lidi vidí ten svět černobíle, říkají, když nechcete být v Unii, tak chcete v dobře, ale pokud ho paní, pokud se vám nelíbí, že to je černobílý a chcete to barevný, tak proč členové vaší strany nebo vašeho uskupení dávají takové černobílý komentáře? Jako naopak, Rusko už není, Amerika už taky není. Naopak cítím z toho, že je to
Barevný. Barevný, aha. Ano, protože, no protože ona neříká, jedno je dobré a druhé je zlé, jedno je černé a druhé je bílé, ona jenom říká, že no říká, že na západ je špatný, říká. Jedno není tak černé, nebo nemá to stejný odstír barvy, jako to mělo před 50, před 53 rokama například, jo. Tak, takhle to vnímám já, ale abych, okay. abych řekl svůj pohled na tu věc, tak hodně lidí to opravdu vidí černobíle. Říkají, buď si vyberte, buď Brusel nebo Moskva, nic mezi tím není. A Masaryk říkal, my jsme stát, který by mohl být mostem mezi těmi mocnostmi. Mm-hmm. Už jeho syn to potom bagatelizoval, říkal, že po mostu se si... šlape mm-hmm. a že zkrátka mostem jasně. nedokážeme. Ale pokud si budeme říkat, že něco nedokážeme, tak to nedokážeme. To ne. A vy si myslíte, že někdo může být mostem mezi spřátelením současného Ruska a nějakou jinou zemí? Já nevím. Já jenom vím, pan Hamáček si to myslí. Já jenom vím, že nebo myslel, nechci se podbízet ani jedním, ani druhým. Myslím si, že pokud si budeme říkat, že se neustále někomu musíme podbízet, tak budeme takhle malí a zůstaneme malí. Švýcaři no, a já v roce si myslím, 1848 že... měli občanskou válku, měli rozvrácenou zemi a řekli si, že půjdou úplně jiným směrem. Byla to země, která vůbec nebyla hospodářsky vyspělá. A od té doby urazili dlouhý kus cesty. A čím to dokázali? No tím, že byli cílevědomí, že si šli za svým, že si řekli, že jdou nějakým směrem a nikdy z té cesty nesešli. Prostě si schválili nějakou ústavu, nějaký pravidla, ty politici se tím museli řídit a před, já nevím, 14, 24 rokama si schválili teda ústavu novou, ale v referendu schválili to všichni lidé, no. dohodli se na tom a myslím si, že když si budeme hledat vzory v takhle úspěšných státech, tak můžeme být úspěšní a nakonec můžeme se snažit být tak prosperující. Za 150 let mně je to jedno, já bych byl rád, kdybychom se na tu cestu vydali, protože se toho asi nedožiju, aby jsme byli tak dobrý jako Švýcarsko. To já bych se taky rád vydal touhletou cestou. Na druhou stranu Švýcarsko je do jisté míry podle mě velmi pokrytecký, protože mnoho majetků diktátorských režimů Morsi má u nich zaparkováno. Sice děje se s tím něco, nějakým způsobem vnímám, že i Švýcarsko na to nějakým způsobem reflektuje, ale spíš Evropská unie teda. Dobře, tak to jsme probrali Rusko. Tím jsme to zakončili pěkně. Jen řeknu, za první republiky jsme byli hned po Švýcarsku druhou nejsilnější zemí, co se týče vlastně bank a bankovního systému, jako Československo, což je málo známá věc, že byli jsme sedmá nejvíc prosperující země a i první republika pro mě, podobně jako Švýcarsko, je tím vzorem, který bych rád měl jako inspiraci. Jako jo, ale už v té době říkal Masaryk, že demokracii máme a ještě by to chtěl ty demokraty a to si myslím, že platí do dneška. Demokracie a svoboda, tak rozhodně. A odpovědnost. A odpovědnost. Tak to je součást svobody, to je podmnožina svobody. Je to podmínka. Je to podmínka. Souhlasím. Tak. Tak moc děkuju za rozhovor. Já vám taky moc krát děkuju. Těšilo mě. Taky mě těšilo. Děkuju. Tak to byl další díl Nekecej z dětského ostrova a uvidíme se zase příště. Čau.